opět žije. Přijďte se bavit. Více na www.koupalištělanžov.cz. Na koupališti v Lanžově to opět žije. Dobrý den, ráda bych vás přivítala jako zástupce obce v autokempu Lanžov, ve kterém samozřejmě najdete v první řadě ubytování v 11 chatkách dřevěných. Kapacita každé chatičky je 4 až 6 osob. Těmto chatičkám můžeme dále dát k dispozici sociální zázemí zděné, ve kterém se nachází i jídelna s malou kuchyňkou, možnost k vaření i uchovávání potravin v lednicích. Dále se samozřejmě v našem kempu mohou ubytovat stanaři, jsou zde i přípojky na karavany. Jako občerstvení můžeme nabídnout samozřejmě občerstvení v kiosku, kde je možnost jak nápojů, tak hotových jídel na nuku nebo i zmrzliny, osvěžení pro malé i pro velké, pro děti i dospělé. A další součástí našeho kempu je samozřejmě sportovní vyžití, což poznáte sami, když uvidíte tenisový kurt, volejbalové hřiště, fitness prvky, které jsou zde nově pro pokročilé i starší. A co ještě můžeme nabídnout, jsou samozřejmě dětské herní prvky, které se nacházejí ve 2 částech našeho kempu pro ty nejmenší i s dětským pískovištěm a s kluzovkou. Jsou to malé kolotoče a pružinová houpadla. Dál bych asi mohla nabídnout samozřejmě klid, pohodu a klidné sportovní zázemí pro všechny návštěvníky naší obce a našeho autokempu.